Dobrý den, dámy a pánové, ahoj holky a kluci. Já vás vítám u dalšího okénka filmové siesty, pásma rozhovorů s organizátory a významnými hosty Zlínského festivalu. Mé jméno je Adam Karásek a vedle mě sedí Markéta Pášmová, programová ředitelka Zlínského festivalu, takže dobrý den. Dobrý den. A já mám hnedka takovou první jako osobnější otázku, jestli vlastně už otázka taky, která mě vlastně zavazuje, kolik na ně máte času, protože vlastně vy už jste de facto program už by jako mohl být hotový, a tudíž, jestli už teďka si jako jen užíváte festival, nebo jestli stále jste ještě jako v plném zápřahu? No, já si samozřejmě festival užívám, ale v zápřahu jsem, protože program je sice hotový, ale navazuje na to celá řada různých setkání s důležitými lidmi, kteří sem vlastně kvůli festivalu přijeli. Takže zrovna teď jsem se třeba vrátila z báječného oběda s paní Ludmilou Zemanovou, která sem přijela podpořit film Baron Prášil. Takže jsou to vlastně takové příjemné záležitosti, ale na druhou stranu musím říct, že cítím velkou zodpovědnost za to, jak jsme ten program postavili a jak se bude divákům líbit, takže vlastně se bojím jako. A jsem napjatá, ale zároveň se těším. No tak asi je třeba jako vidět, že vlastně vstupenky jsou takřka i prodané. To jsem se díval, tak vlastně už většina sálu už jako úplně obsazený, takže asi to jako nějakým způsobem funguje. A další věc, je, jakoby, která se týká celého festivalu, je letos jako v něčem jiný? Je tam jako nějaký velký posun jakoby, oproti loňským ročníkům? Protože vlastně, co vím, tak vy už to děláte, myslím, čtvrtým rokem? Nebo jestli se nepletu? Vidíte, možná čtvrtý, možná třetí, ani to nepočítám, protože já na festivalu pracuji víc než 15 let, tak a v podstatě tu práci, kterou dělám, tak je to pořád stejná, pořád se zabývám těmi filmy. Ale změna na festivalu je asi taková, že máme vlastně dvě velké výročí. Většinou jsme se zabývali jedním tématem, teď jsou tu dvě témata. Jedno z nich je 80 let od založení zlínských filmových ateliérů, které prostě nemůžeme pominout a rádi na to vzpomínáme. A druhým tématem je francouzská kinematografie. No a tam přináší novinku, protože letos poprvé vlastně se diváci mohli zapojit do dramaturgie festivalu a vybrat si filmy, které budou chtít vidět. Protože v rámci francouzské sekce jsme nabídli divákům 22 francouzských filmů s takovými herci jako Jean-Paul Belmondo nebo Louis Define, Jean Marais a tyhle ty herecké legendy, aby si vybrali. A oni skutečně hlasovali a vybrali si 10 z nich, které potom budou promítnuty na velkém plátně a vlastně takovou specialitou je to, že budou promítnuty v originálním znění, takže vlastně i pro mě to bude novinka, že uslyším třeba pravý hlas Louis Definéze, ne ten dabovaný skvělým Františkem Filipovským. No tak nevím, jestli to bude plus nebo minus pro ty filmy. A to jsem třeba úplně, třeba já jsem to nepochopil, třeba diváci jsou chytřejší, ale proč zrovna Francie, proč francouzský film? No tak protože Francie je přece kolébka kinematografie a kolébka filmu. A když máme to velké výročí zlínských ateliérů, které jsou vlastně kolébkou dětského filmu a animovaného filmu v České republice, tak to hezky tak jako navazuje. Ale ne, já si myslím, že ten výběr byl v podstatě náhodný, protože my se každý rok zaměřujeme na některou z evropských kinematografií. V minulém roce to bylo Německo, tak jsme si řekli, že je potřeba to trošku ozvláštnit takovým tím šarmem té Francie zase, tak letos to je prostě Francie. Jo, tak se nám to líbilo. Jsme se jednoho rána probudili a řekli jsme si, že to je Francie. Tak Francie, teda se to rozhodlo. Jo, a tak třeba další věc, která mě zajímá, je, že nevím, jako nakolik vlastně jakoby sledujete jakoby zahraniční jako trendy ostatních festivalů, že třeba, co teďka vím, tak teďka poslední rok jako zvlášť frčí právě jako teďka to téma uprchlíků. Což třeba bylo jako hlavním tématem berlínského festivalu, že tam se to všechno točilo okolo toho, tak jestli třeba i vy tak jako nějak reflektujete jako to současné dění, nebo? Ano, my se samozřejmě snažíme reflektovat současné dění. My jsme dokonce měli do loňského roku takovou sekci, která se jmenovala Ve stínu války, která zase se zabývala vlastně životem dítěte na pozadí válečného konfliktu, kterých je v současné době celá řada a právě to je také téma uprchlíků. My budeme letos třeba promítat film, který se jmenuje Enkláva, který úplně neodkazuje na uprchlickou krizi současnosti, ale odkazuje na problematiku území Kosova a vlastně na to, jakým způsobem tam žijou děti. A je to vlastně hraný film pro děti od 12 let a myslím si, že je to důležité, aby si třeba děti současné tady uvědomili, že ne všechny děti na světě se mají hezky a můžou mít takový krásný život. To je jeden z nich, pak je tam třeba velice zajímavý dokument Sonita, který
nebo Já jsem Malála, což jsou zase dokumenty o vlastně lidských právech nebo o právech žen. Takže nechtěli jsme zvolit asi úplně uprchlické téma, protože to teďka dělají všichni a protože se snažíme být jakoby festivalem takovým apolitickým, ale zabýváme se i vážnými tématy. To vidím. A mě zajímá další věc. Jo, to je věc vlastně vzhledem k tomu, že vlastně vy objíždíte různý festivaly, jako kde nabíráte jako inspirace pro filmy. Otázka, jestli to jako lze teďka jakoby v tuhle chvíli jako nějak hodnotit, ale posune se třeba dětský film jako nějakým směrem? Je třeba, vidíte třeba vy jako nějaký posun nebo nějakou změnu prostě v tom pohledu těch dětských filmů nebo změnu přístupu, jak se ty filmy dělají? No, určitě, ono to není posun, který by fungoval třeba tak, že jeden rok se to dělá tak a druhý rok jinak. Ono, je to samozřejmě dlouhodobější proces, ale je to jasný sledovat v tom, že prostě technologie jdou naprosto dál a všechno je rychlé a celý ten život vlastně náš je velice zrychlený, protože všechno jde v takovém rychlém sledu. Děcka mají zkrátka přístup na všechny možná média, takže tohle je baví a ti filmaři to vědí. Já nevím, já třeba jsem byla velice mile překvapena tím, když jsem viděla ruský film Hřiště, který je v soutěži filmu pro mládež a to je film, který je opravdu technicky naprosto dokonalý, je tam skvělý střih, je tam skvělá moderní kamera, skvělá hudba prostě, to je podle mě jakoby příklad moderně uděleného dětského filmu. Takže otázka byla, jestli se to mění, mění se to, je to všechno velice rychlé, je to dynamické, a my zase naopak jsme rádi, když můžeme najít i nějaký poetický film, takový jako klidný, abychom tu dětskou duši tak trošku sklidnili od těch všech. No to mě právě zajímá, jestli jsi vlastně říkal hodně jako ty technické jakoby aspekty jako toho vývoje, ale jestli třeba jako i tematicky, jestli třeba nevím, v posledních letech jako ty filmy jako razí nějakou vážnější notu, nebo jestli naopak se snaží jakoby být jako klidnější, uvolněnější? Je to různé, ale určitě, a už jsem to v nějakém rozhovoru zmiňovala. Já si myslím, že v hodně filmech se zobrazuje to, že rodiče nemají na své děti čas a ty děti potom vymýšlejí různé věci nebo se trápí nebo mají nějaký náhradní program. Takže to je téma, které se objevuje v hodně filmech a musím říct, že třeba když jsme sledovali filmy, které byly přihlášeny do studentské přehlídky Zlínský pes, tak jsme byli překvapeni, kolik filmů má toto téma. Jak vlastně upoutat pozornost svých rodičů, protože prostě žijeme v hektické době. Takže tohle je jedno téma. A já jsem ještě chtěla říct, že je vlastně strašně těžké u těch dětských filmů najít nějakou jakoby tu hranici. Ona je strašně tenká mezi tím, co je jakoby kvalitní film a co se dětem líbí. Protože oni bohužel mám pocit, že už mají takový jako trošku pokažený ten vkus, tak my si snažíme je trošku napravit a vychovat a nepouštět jim ty kýče. A vlastně festival má přinášet nějakou kvalitní alternativu té běžně dostupné distribuci a televizní nabídce. Tak. A to mě přivádí další otázce, jak se třeba stojí český dětský film v současnosti, protože jako dřív to byla jako jako naše doména a měli jsme úplně skvělý filmy, ale třeba jak je to dnes jako s českým filmem pro mládež? Ve srovnání se zahraničním, když to teďka vlastně můžete krásně vidět hezky pohromadě. S českým dětským filmem je to velmi špatné a vlastně ta sláva, která dříve byla tady, tak je dávno odváta časem a je pryč. Já samozřejmě vím, že tehdy, když se točily dětské filmy třeba tady ve Zlíně, tak to bylo všechno dotováno výhradně státem a prostě peníze na to byly. Teď to tak není, ale český dětský film je, jako řekla bych, že v úpadku a vlastně až na nějaké světlé výjimky, který byl třeba minulý rok naprosto báječná pohádka Alice Nelly z Sedmero krkavců, která festival zahajovala, premiérovala, tak ta byla skvělá. Nebo třeba film Jirky Mádla Pojedeme k moři, tak jsou to prostě filmy, které buď nejsou kvalitativně dobré, anebo vlastně nejsou vůbec. A to je spíš ten druhý případ, že vůbec nejsou. S mládežnickou sekcí je to trošku lepší a jsem třeba moc ráda, že v naší
programové nabídce je film Petra Úkropce Ani ve snu, který je vlastně součástí sekce pro mládež, a ten film byl zařazen do berlínského festivalu v sekci Generation, což je prostě obrovský úspěch, protože už velmi dlouhou dobu nebyl žádný český film třeba v Berlíně v soutěži. Takže... A ty tam byly tři právě dokonce. Ano, byla tam Olga Hepnarová, kterou máme taky, protože Olgu Hepnarovou budeme uvádět v sekci evropských debitů. A ta už je úplně vyprodaná mimochodem. Ta už je úplně vyprodaná, ano, ano. Takže... Dokonce je to ani ve snu už je úplně pryč. Ani ve snu už je taky pryč. No to jsem strašně ráda, protože si myslím, že musíme podporovat takové filmy a jsem ráda, že lidi chtějí chodit do kina, no. Ale ať chodí i na ty ostatní filmy, všechny jsou hezký. No, tady jste říkala, že český film pro mládež je na tom špatně. Je to zahraničí jako lepší? Třeba já mám osobně zkušenost, že vím, že ve Skandinávii se to jakoby hodně tlačí, tam jako se opravdu dotuje, aby se točily dětské filmy, ale tak. To je třeba jako v jiných zemích. Ale tady se netlačí a nedotuje, takže to je prostě o tom, že v některých zemích, třeba ve skandinávských zemích, dokonce existuje na to zákon, kdy jako je nutné podporovat dětskou kinematografii, nutné podporovat tvůrce, kteří chtějí točit dětské filmy. U nás prostě si myslím, že jednak nedostatek možná námětů, látek, dramaturgů, dostatečně se nevěnuje péče vývoji té látky a vlastně nikdo asi ten dětský film ani moc točit nechce. Takže já opravdu jako velice obdivuju a děkuju Petrovi Úkropcovi, že prostě to dělá, protože to je jeho druhý film. Vlastně první film byl Modrý tygr, což byl zase dětský film. A Petr jako producent si myslím, že to prostě jako má spočítaný a ví to a přesto do toho jde, tak to je super. A vždycky říkám, že nechápu, proč se čeští tvůrci někdy nepodívají na to, co se točí venku. Proč se nenechají inspirovat, když tam je tolik krásných věcí a nevím. Musíme doufat a věřím, že mladí tvůrci a mladá nastupující generace možná s tím něco udělá, protože zase se vrátím k těm studentským filmům, které se k nám hlásí a hlásí se jich několik stovek. A tak jsme překvapeni tím, kolik z nich má vlastně dětské témata. Že hodně studentů se zabývá dětskými motivy a dětskými tématy, takže třeba se rodí nějaká nová generace. Nová generace, to je... No vidíte, já už odběhnu od tohle tématu. Máte třeba něco, co byste považovala za největší lákadlo tohohle festivalu, jako nějaký, jestli nějaký film, který jste jako třeba obzvlášť pěšná, že jste jako sem dostala, jestli máte nějaký takový jako vlastně osobního favorita? Já si myslím, že to je asi spíše otázka na moji kolegyni, protože možná málo kdo si dokáže představit, jak je to vlastně složité vůbec ten film, jako ten proces celý, když ho ten divák vidí v tom kině, protože jako my s kolegyní a s kolegyněmi a s kolegy si ty filmy někde vytipujeme, pak si je pustíme a řekneme si, že jsou hezký a že se nám líbí a že bychom je tady chtěli. A pak teprve nastupuje práce vlastně takového toho produkčního, který musí vyjednat s tou společností vůbec to, zdali ten film nám oni dají nebo nedají, takže to není určitě o tom, že se nám sem hlásí stovky filmů, které tady chtějí být, jako my je aktivně vyhledáváme a vlastně pak mnohé z nich jako přesvědčujeme, ano, pojďte k nám, takže ona musí vyjednat to, aby skutečně ten film tady byl, musí vyjednat poplatky, protože ty filmy nejsou zadarmo, my je nakupujeme, že jo, proto, aby tady mohly být promítnuty. A potom nastupuje proces toho, kdy tedy oni musí zaslat ten film s určitými technickými specifikacemi, ty klíče, že jo, které jsou teď v těch multikinech, teď musí poslat materiály do katalogu, teď musí poslat prostě dialogové listiny, aby se to dalo přeložit a udělat titulky a tak a je to strašný. Ale mám pocit, že kolegyně říkala, že asi největší problém byl film Oslí kůže. To je film, který spadá do vlastně francouzské sekce a ten přišel asi úplně naposledy, asi předevčírem. Tak ten jí dal asi nejvíc práce. Ale kdybych měla jakoby někoho nalákat na filmy, pojďte se podívat do kina, tak já nevím, je toho moc, máme filmu 361, tak mám možná pár osobních favoritů a to jsou filmy spíš pro děti a pro mládež. Je to třeba izraelský film Abulele,
což je prostě film, který, když jsem viděla, tak jsem si říkala, že to je prostě E.T. mimozemšťan, že to je prostě návrat E.T.ho mimozemšťana, jenom převlečeného trošku do jiného kabátu. Protože to je film, který vypráví o chlapečkovi, který má určité rodinné trošku problémy, umře mu bratr, je smutný a teďka najde ve sklepě prostě příšeru, která je ale dobrá a dobrosrdečná. No a tak ta příšera vlastně se stane takovým jeho kamarádem, jenomže ona je vlastně neustále sledována, vyhledávána a má být polapena nějakými bezpečnostními složkami země a jsou tam muži se samopaly a všichni se snaží prostě tak jako toho chudáka E.T. ho prostě jí ulovit a zneškodnit nebo jí někam dát pryč. A, takže oni dva vlastně bojují proti tady tomu. A potom to dobře dopadne všechno a je to pěkný. A chci říct, že Izrael taky určitě není jakoby klasickým producentem dětských filmů, tak ten film tady bude mít evropskou premiéru a je určitě hezký a zajímavý a přijede k němu dokonce taky ten chlapeček a režisér, který tam hraje. Víte, teď jste mi nahrál na další otázku. A samozřejmě jako spolu s festivalem jako spojená je spousta zahraničních hostů a můžete nám a spousta nich přijde i sem, tak jestli můžete třeba jako nám už jako napovědět, kdo sem přijel nebo jaký, kdo nás tady čeká, na koho se můžeme těšit. Tak já myslím, že ta skladba je taková velice různorodá, přijedou sem mladí herci, my jsme založili takovou sekci, která se jmenuje Young Stars, kdy chceme sem do Zlína zvát mladé, talentované a nadějné herce, kteří určitě jednou se stanou velkými hvězdami a až budou, tak přijedou a řeknou, jo, tady jsme začínali. A takže to bude 5 herců z této sekce, řada z nich byla jako Shooting Star v Berlíně, což je taky taková velice zajímavá forma prezentace a mezi nimi bude třeba Vladimír Polívka, který si myslím, že je teďka na velkém vzestupu. Určitě přijede do Zlína Jirka Mádl, který je naším velkým fanouškem a my mu za to děkujeme. Přijede třeba Aňa Geislerová se svojí sestrou Ester, přijede Zdeněk Piškula. To je ta mladší generace a z té starší generace přijede taky třeba Jiřina Bohdalová, která letos oslavila významné životní jubileum, přijede pan režisér Vojtěch Jasný. Takže ta skladba bude velice jakoby pestrá, si myslím. A každý si snad vybere. Jo, dobře. V rámci festivalu je teďka i novinkou půlmaraton, což je taky jako hezký ozvláštění, že teďka už se lidi jako, nemusí výčitky z toho, že sedí celý den v kinosále, že se jí proběhnou. Vy taky poběžíte? Nebo... Co myslíte? Vypadám na to? Ne, já určitě nepoběžím, protože to by byl můj první a poslední běh v životě. A vážně, ano, zítra skutečně startuje půlmaraton, který v 16 hodin ve Zlíně startuje a máme přihlášených asi 750 běžců, což je prostě úžasné a tak si myslím, že je třeba podporovat i ty tělesné a pohybové aktivity těch dětí, aby jenom neseděli zavření u počítačů nebo v kině nebo někde jinde. Jako je to pro vás taková omluvenka, jako že máte jako, že nejen, že tady sedíte, ale že se i proběhnete. No, my se snažíme ty děti i jinak jako vést k tomu, protože máme spoustu dalších jakoby zón. Máme třeba divadelní zónu, kde se hraje divadlo, děti se můžou interaktivně zapojit. Máme literární zónu, kde děti můžou poslouchat čtení knížek od různých známých osobností. No a máme taky sportovní zónu, třeba sportovní den s Českou televizí, tak to si myslím, že bude taky hezký. Takže vlastně si tady ve Zlíně všichni užijou všechno a každý si něco najde. Dobře, to je takové skoro hezké zakončení. Máte ještě úplně poslední otázka od našich produkčních. Máte vy nějakou otázku na mě? Je, to je zajímavé, to se mi ještě žádný moderátor nezeptal. Jestli já mám nějakou otázku na vás? No mám, protože Adame, vy jste vlastně představitel jako té úplně mladé generace a vlastně jste, nebo byl jste studentem Univerzity Tomáše Bati, tak já bych takže se chci zeptat, jako co vlastně vy si myslíte o Zlínském festivalu, jestli si myslíte, že je to takovej ten dětskej, který jako vlastně pro nás studenty vůbec není. Nebo jestli, jako, jaký je povědomí o tom festivalu mezi vaší generací?
Tak to, pro mě to je jako těžký hodnotit jako naše generace jako povědomí, protože já myslím, to máme jako hnedka za rohem. Zlíně třeba. Mezi studentstvem ve Zlíně. Ne, tak jako je faktem je, že kdyby nějaký student neviděl o Zlínském festivalu tady ve Zlíně, tak by byl asi opravdu student kombinovaného studia, ale... Takže chcete říct, že si takto stojíme dobře, jo? No, tak to si... to já vždycky čekám ty zástupy těch studentů na tom našem programu Industry, že tam přijdou a budou se zajímat a oni tam nejsou. A když potom to vyčítám, tak oni říkají, že to nevěděli. Vidíte třeba, to bych, no bych jinak se taky přiznal, že já třeba jsem se k tomu Industry taky úplně jako nedostal, nebo jsem se to ještě jako neprocházel, co tam všechno nabízíte. Takže to jsem asi jeden z těch hloupějších. Jestli můžu využít tady tohoto, tak bych chtěla, abyste prostě všichni se podívali na naše stránky, na náš Industry program, protože Industry program není jenom pro filmové profesionály, ale je prostě volně přístupný program pro všechny, které zajímají semináře, konference na téma třeba digitalizace s Národním filmovým archivem. To je teďka velice zajímavé téma. Jo, máte pravdu, dívala jsem se na ten program. Work in progress, nově začínající programy, nebo nově vznikající filmové projekty. Tak dneska třeba bude prezentovaný Slizský případ Petra Babince. Jo, no to, takže to jsem se díval. Zvu všechny, aby chodili a nezdráhali se. Zajímavé věci tam budou. A jinak jako jenom doplním za nás studenty, že nás ten festival samozřejmě zajímá už. A i když to není třeba jenom pro děti, tak když to jsou filmy jako pro mládež, tak je to, i pro vás. Je to vždycky jako ohromný zdroj inspirace a vidět tady naraz prostě 20 filmů během jednoho týdne je vždycky poměrně přínosná věc jako pro všechny lidi, co se film zajímají, takže. Tak to děkuju. To jsem potřebovala slyšet a jsem ráda, že to snad všichni studenti mě vědí. Tak jo, tím děkuji za rozhovor a my se uvidíme v 16.20 u dalšího okénka festivalové siesty a tentokrát s našimi VIP hosty. Jde se pěkně. Díky. Děkuji. Děkuji.